místo, super, teď to prohazujeme. No a zleva vítáme dalšího finalistu, trojití z 5, jsou to Dancers for You. Dancers for You je choreografie, kterou jsme dnes už viděli, má název Mikyho taneční příběh. Lucie Luterlová tohle choreografii připravila, proto ji poslala do finále. Dnes podruhé mají možnost ukázat svoji choreografii a dostat se na co nejvyšší příčku a taky získat co největší podporu publika. Jsou ve finále, pojďme přivítat, tohle jsou Dancers for You! Začínáme za minutu. Za minutu? Hudba. Akce. Dneska vám odvyprávím zajímavý příběh o... Wait a minute, pause. I'm good to go for mine, so you good to go for yours. We make hits, the new jacks now. But you not good. Cool, cause it's just when you're like a Jimmy and boxes. New jacks swing. New jacks swing. New jacks swing. Don't forget a thing about your new jacks swing. Yeah, yeah. Vysíláme. Pro kina pána řekni něco. Ahoj. Tohle je finále a Dancers for You. Choreografie Mikyho taneční příběh, poslední choreografie, respektive prostřední choreografie tady ve freestylu. Opět odcházíme doprava, tak doprava odcházíme i s kulisama. No a vítáme tu předposlední.